Jo, to víš jo. Bobo taky. Bobo, pusto. Takový krásný sjezdík. No to je nádhera úplně. To je krásný triáleček. To je defekty nebo co? Co? Dokonce. To měl v servisu a si mi to přeházeli, dali o krabici. Ne, to vydrželo, neměl, to vydrželo 500 km po zápase. To je otázka 5 minut, takže si píchnu, jo. Spíš jsem dostal zápasu, to vypadá. Tak ty už je zahoťal, či no. Ale oni jsou dobrý, ty dlouhá. To vydrželo, co... Ještě se to bude dneska hodit.